Vítejte u nového videa. Myslíte si, že existuje něco jako špatný vynález? Vynálezy, o kterých si povíme, možná nejsou tak převratné jako ty Nikoly Tesly, ale stojí za zmínku. Bohužel existuje něco jako zbytečný vynález. Některé z nich mohou být dokonce krokem zpět pro vědu. Dnes vám ukážeme 25 nejhloupějších vynálezů všech dob. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 25. Technošátek na ochranu soukromí, který navrhl Joe Malia, je inovativní doplněk určený technicky zdatným jedincům nebo těm, kteří mají silnou potřebu soukromí. Šátek je speciálně vytvořen pro potřeby počítačových maniaků nebo těch, kteří touží po soukromí na veřejných místech. Má tvar tunelu a účinně brání obličej nositele před pohledy zvenčí a zvědavými pohledy. Jeho hlavním účelem je zajistit soukromí a zároveň poskytnout teplo a pohodlí. Šátek je určen k nošení přes obličej, zakrývá spodní část a sahá až ke krku. Je velmi dlouhý, připomíná rukáv a je určen k tomu, aby se na druhém konci připevnil k jinému předmětu nebo oděvu. Na veřejných místech, kde může dojít k narušení osobního prostoru, funguje šátek Techno Privacy Scarf jako štít proti nežádoucí pozornosti. Číslo 24. Představujeme iPody pro iPad. Inovativní zařízení pro nácvik chození na toaletu, určené pro digitálně propojené děti. Tento dětský nočník jde nad rámec běžných metod. Podívejte se na fascinující funkce, které dělají z iPody výjimečný nástroj pro trénink vašeho dítěte na nočník. To, co jej odlišuje, je speciálně navržený držák přizpůsobený pro iPad. Pro ochranu iPadu před možnými nehodami během záchodu je iPod vybaven funkcí ochrany proti stříkající vodě. Tato funkce se skládá z plastové folie, která těsně přiléhá k iPadu a chrání ho před tekutinami. iPod má také praktické víko, které umožňuje přeměnit zařízení na funkční sedátko. Tato oboustranná konstrukce zajišťuje, že vaše dítě může iPody pohodlně používat jako nočník i jako tradiční židličku. Číslo 23. Nejvyšší zkouška lásky. Byli byste ochotni sdílet svetr s osobou, kterou máte nejraději? Tyto oděvy jsou navrženy tak, aby se do nich vešly dvě osoby v rámci jednoho kusu oblečení, což z nich činí nejen praktický, ale také výrazný způsob, jak dát najevo své pouto s někým. Obvykle mají nadměrný střih se dvěma rukávy a společnou částí těla, což umožňuje pohodlné nošení svetru dvěma lidmi současně. Možnosti designu těchto svetrů jsou nekonečné, od klasických a útulných až po výstřední a hravé, což zaručuje styl pro každý vkus. Jsou také zábavné pro páry na romantických výletech, protože nabízejí způsob, jak se fyzicky i obrazně zahalit do tepla toho druhého. Existují dokonce i vánoční svetry, které můžete nosit společně s partnerem při oslavě svátků. Číslo 22. Japonsko bylo vždy v čele inovativních a nepředvídatelných vynálezů a šablona rtěnky není výjimkou. Tento svérázný výtvor je kartonový výřez, který lze připevnit na obličej a který je speciálně navržen tak, aby pomáhal při přesném nanášení rtěnky. Díky vystřeženému tvaru rtů mohou uživatelé bez námahy nanášet svou oblíbenou rtěnku. Šablona rtěnky se používá jednoduše. Stačí ji přiložit na vlastní rty a zajistit přiloženými pásky. Pevný materiál podobný kartonu zajistí, že šablona zůstane na svém místě. Je to na vás. Myslíte si, že vám šablona na rtěnku zajistí čistší linie a definovanější tvar? Nebo je zcela zbytečná a spíše těžkopádná, než že aby byla užitečná? Číslo 21. Spací pytel s nohavicemi je neobvyklý a zbytečný vynález, který kombinuje funkčnost spacího pytle s volností pohybu, kterou nabízejí kalhoty. Tento svérázný výtvor umožňuje jedincům chodit a přitom se stále zahalovat do příjemného tepla tradičního spacího pytle. Tento koncept se může zdát zvláštní, protože účelem spacího pytle je poskytnout pohodlné prostředí pro spánek. Na první pohled vypadá jako kalhoty, ke kterým je připevněn spací pytel. Uživatelé mohou do pytle vstoupit, zapnout si jej kolem pasu a zapnout jej na zip, čímž se vytvoří teplý a izolovaný spodek. Horní část těla zůstává nezatížená, což umožňuje snadný pohyb a možnost vykonávat úkoly bez nutnosti sundávat spací pytel. I když se někomu může zdát, že je to zbytečné, je vhodný pro specifické situace, kdy lidé potřebují teplo a pohyblivost zároveň. Může se hodit zejména táborníkům, kteří potřebují během chladných nocí vystoupit ze stanu. Číslo 20.
Tento neobvyklý předmět připomíná balzám na rty, ale místo hydratace rtů je určen k dávkování másla. Zatímco pohodlí balených máslových bloků je snadno dostupné, tento produkt jde ještě o krok dál, protože eliminuje potřebu nože. Uživatelé jednoduše otočí spodní části tyčinky, aby vytlačili máslo nahoru a umožnili mu vyjít malým otvorem v horní části. Cílem tohoto vynálezu je zjednodušit proces roztírání másla a omezit nepořádek spojený s tradičními metodami. Nicméně tyčinka na máslo vyvolává některé otázky kvůli své zbytečnosti. Roztírání másla nožem je jednoduchý a účinný postup, který se používá již po generace. Kromě toho může mít tyčinka na máslo potenciální nevýhody a omezení. Nutnost neustále otáčet tyčinkou, aby se máslo uvolnilo, může mít za následek nerovnoměrné roztírání. Kromě toho čištění a údržba takového zařízení jsou časově náročnější než pouhé mytí nože na máslo. Číslo 19. Zde je originální přístup k úklidu, který spočívá v přeměně dítěte na miniaturní mop. Vaše dítě se už tak plazí po podlaze v kuchyni, tak proč ho nenechat sbírat špínu a prach, když už je u toho? Tento vynález se snaží spojit pohyblivost dítěte s funkčností mopu. Dětská kombinéza Baby Mop Romper je navržená jako běžná dětská kombinéza, ale na rukou, nohách a břiše je připevněn materiál podobný mopu. Když se dítě plazí nebo pohybuje, má z podlahy čistit prach a nečistoty, zatímco zkoumá své okolí. Nezbývá než pochybovat o účinnosti toho, že se dítě plazí s doplňky připomínajícími mop a skutečně čistí podlahu. Číslo 18. Klaustrofobie. Tento zbytečný vynález by mohl být určen právě vám. Jedná se o deštník na celé tělo, který poskytuje kompletní ochranu před deštěm. Deštník ve tvaru kopule průhledně obepíná vaše tělo a díky své jedinečné konstrukci má za cíl chránit lidi před dešťovými kapkami. Velikost a neohrabanost deštníku však způsobují, že je těžkopádný při přenášení a používání v každodenních situacích. Manévrování v přeplněných prostorech, jako jsou chodníky nebo dveře, se kvůli rozsáhlým rozměrům deštníku stávají výzvou. Deštník na celé tělo navíc může bránit ve výhledu a omezovat zrak uživatele, což stěžuje navigaci. Tento nedostatek viditelnosti může dokonce představovat riziko pro ostatní osoby sdílející stejný prostor, což může vést k nechtěným kolizím nebo překážení. Velká plocha deštníku a jeho nedostatečná pružnost však způsobují, že je náchylný k silným porivům větru, což může vést k převracení deštníku na ruby nebo dokonce k jeho rozbití. Tím se stává nejen neúčinným nástrojem ochrany před deštěm, ale představuje také bezpečnostní riziko pro uživatele a osoby v jeho blízkosti. Číslo 17. Dětská klec je neobvyklý vynález, který vznikl na počátku 20. století jako řešení pro městské rodiny žijící ve výškových budovách bez přístupu na volné prostranství. Jak název napovídá, jedná se o konstrukci podobnou kleci, která má poskytnout prostor, kde si dítě může hrát a dostat se na čerstvý vzduch. Ačkoliv záměrem dětské klece mohlo být nabídnout bezpečné a stimulující prostředí pro děti, tento koncept vyvolává vážné obavy. Umístění dítěte do konstrukce podobné kleci, která nebezpečně visí za oknem, se zdá být bizarní a nebezpečné. Potenciální rizika a nebezpečí s tím spojená daleko převyšují veškeré výhody. Za prvé je ohrožena bezpečnost dítěte. Dětská klec je náchylná k nehodám, jako jsou konstrukční poruchy, pády nebo dokonce možnost, že klec se oddělí od okna. Klec navíc vyvolává etické otázky týkající se zacházení s dětmi a péče o ně. Číslo 16. Dovolte mi, abych vám představil pozoruhodnou pochoutku, která se prosadila od svého prvního debutu na internetu v roce 2015, čokoládové řitě. Ano, slyšíte správně. Ale proč, ptáte se možná? Tato čokoláda zkoumá hranice kulinářské kreativity a nese odvážný a drzý název značky. Popis produktu na Amazonu láká ty, kteří hledají skutečně nemravný čokoládový zážitek v dráždivém provedení. Když odklopíte víčko krabičky, najdete uvnitř 6 lahodných čokolád, z nichž každá má zvláštní tvar, který možná poznáváte. Číslo 15. Toaletní struhadlo převlečené za obyčejnou roli toaletního papíru s kovovým obalem je jedinečným doplňkem každé koupelnové výzdoby. Alespoň doufáme, že takový je jeho původní účel. Toto kovové struhadlo navržené tak, aby vypadalo jako role toaletního papíru, jistě poslouží jako podnět ke konverzaci. Většina lidí se však rozhodne jej nepoužívat. Je důležité poznamenat, že také neslouží jako skutečná náhrada toaletního papíru.
Jaký myslíte, že byl postup, aby někdo na tento vynález vlastně přišel? A jaký byl jeho záměr? Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Číslo 14. ShakeWeight je fitness produkt, který se stal populární na začátku roku 2010 díky svým úderným reklamám. Jedná se o upravenou činku, která vibruje, když s ní uživatel zatřese. Tento vynález byl propagován jako revoluční způsob tréninku svalů paží a ramen. Jeho účinnost a užitečnost však byla zpochybňována. Mnoho uživatelů a odborníků na fitness považovalo zařízení za neúčinné ve srovnání s tradičními tréninkovými metodami. ShakeWeight se nakonec stal známějším kulturním fenoménem a zdrojem humoru než seriózním fitness nástrojem. Číslo 13. Nízkokalorická alternativa běžné vody. Diet Water je propagována jako nápoj, který pomáhá při hubnutí a tvrdí, že poskytuje hydrataci bez pocitu viny z konzumace zbytečných kalorií. Při bližším zkoumání je však Diet Water zbytečný a potenciálně zavádějící výrobek. Voda ve své nejčistší podobě již kalorie neobsahuje a je nezbytnou součástí zdravé stravy. Je to přirozený prostředek k uhašení žízně, který podporuje tělesné funkce a podporuje celkovou pohodu. Zavedení produktu Diet Water naznačuje potřebu upravené verze vody pro dosažení specifických dietních cílů. Koncept dietní vody vyvolává otázky ohledně přidaných složek nebo úprav, které ji odlišují od běžné vody. Některé značky sice tvrdí, že přidávají přírodní dochucovadla nebo přísady, které údajně pomáhají při hubnutí, ale tato tvrzení často postrádají vědecké důkazy. Pojem dietní navíc implikuje zaměření na snižování kalorií nebo podporu hubnutí, což v souvislosti s vodou není relevantní, protože ta ze své podstaty žádné kalorie neobsahuje. Číslo 12. Někdo se kdysi podíval na teplo vycházející z výfuku automobilu a řekl si, na tomhle bych mohl vydělat peníze. A je to pravda. Výfukový grill do auta se skládá z konstrukce podobné grilu, která je připevněna k výfukovému potrubí vozidla a umožňuje lidem připravovat si jídlo za jízdy. Za prvé, vaření jídla pomocí výfuku automobilu je nejen nepraktické, ale také potenciálně nebezpečné. Teplo z výfuku je nepravidelné a obtížně kontrolovatelné, což stěžuje přípravu bezpečných a rovnoměrně uvařených jídel. Blízkost grilu k výfukovému potrubí navíc představuje riziko možného poškození vozidla. Nelze opomenout ani dopad výfukového grilu do auta na životní prostředí. Automobily již nyní přispívají svými emisemi ke znečištění ovzduší a používání výfuku k přípravě pokrmů tento problém jen zhoršuje. Při vaření jídla pomocí výfuku automobilu se do ovzduší dostávají škodlivé znečišťující látky a toxiny, což představuje riziko pro lidské zdraví i životní prostředí. Číslo 11. Je to přesně tak, jak to zní. Spodní prádlo pro dva je hravý a nápaditý výtvor určený ke sdílení mezi dvěma lidmi. Představuje jeden pár spodního prádla se dvěma sadami otvorů na nohy, což umožňuje jeho nošení dvěma osobám současně. Díky tomuto inovativnímu a vtipnému designu můžete se svým partnerem, přítelem nebo členem rodiny, ať už z jakéhokoliv důvodu, sdílet nezapomenutelný zážitek. Společný pas a dvojité otvory zajišťují přiléhavý, ale zároveň pružný střih vhodný pro různé tvary a velikosti postavy. Je také ideální pro různé příležitosti, které vyžadují smích, humor nebo jen odlehčenou chvilku. Ať už se jedná o tématickou párty, výlet v páru, rodinnou sešlost nebo vtipný žertík. Číslo 10. Doggles, jak už název napovídá, mají za cíl poskytnout psům ochranu očí. Tyto brýle jsou navrženy tak, aby dobře seděly na psí hlavě a zakrývaly oči tónovanými skly. Myšlenka chránit psí oči se může zdát dobře míněná, ale je tu problém. Nejprve je důležité zvážit, zda psi ochranu očí skutečně potřebují. Na rozdíl od lidí mají psi přirozené adaptace, které jim ve většině situací poskytují dostatečnou ochranu očí. Jejich řasy, srst kolem očí a schopnost mhouřit oči nebo je v případě potřeby zavřít, slouží jako vestavěné ochranné mechanismy. I když mohou existovat určité situace, kdy by psi mohly mít z ochrany očí prospěch, například v extrémních povětrnostních podmínkách nebo při specifických činnostech, zdá se, že široké používání brýlí Doggles pro každodenní situace je zbytečné. Navíc by pro psy mohlo být nepohodlné nebo obtěžující mít brýle připevněné na hlavě, což by jim mohlo způsobovat stres nebo úzkost. Přiléhavost brýlí se také může lišit v závislosti na velikosti tvaru a hlavy psa, což stěžuje nalezení vhodného páru. Číslo 9.
Motorizovaný zmrzlinový kornout je neobvyklý vynález, jehož cílem je zlepšit zážitek ze zmrzlinového kornoutu automatizovaným otáčením. Toto zařízení se skládá z malého motorizovaného mechanismu připevněného ke spodní části zmrzlinového kornoutu, který otáčí kornoutem konstantní rychlostí. Zajišťuje, že si zmrzlinu můžete vychutnat, aniž byste ji museli otáčet ručně. Jedním z požitků při konzumaci zmrzliny je hmatavý pocit, kdy držíte kornout a ručně jim otáčíte, abyste dosáhli na různé části pochoutky. Motorizovaný zmrzlinový kohout však jednoduchý požitek zbytečně komplikuje. Mechanismus navíc nejen zvyšuje hmotnost a objem kornoutu, ale také vyžaduje baterie. Myslíte si, že byste motorizovaný zmrzlinový kornout použili, kdybyste měli tu možnost? Napište mi do komentářů. Číslo 8. Stále ztrácíte dálkové ovládání? Zde je handsfree řešení pro správu více dálkových ovladačů. Toto zařízení se skládá z přístroje podobného čelence s připevněnými háčky, který je určen k držení a upevnění dálkových ovladačů na hlavě uživatele. Ačkoliv se to může zdát pohodlné mít dálkové ovladače na dosah na čelence, skutečná funkčnost tohoto zařízení je sporná. Umístění více dálkových ovladačů na čelence však může způsobit zmatek a potíže s rychlou identifikací požadovaného dálkového ovladače. Kromě toho může větší hmotnost a objem více dálkových ovladačů na čelence způsobit nepohodlí, což je pro dlouhodobé používání nepraktické. Rostoucí obliba hlasově ovládaných zařízení dále snižuje potřebu fyzických dálkových ovladačů, což z čelenky činí zbytečný vynález. Číslo 7. Nejlepší kamarád každého dítěte. Ne štěně, které by s ním vyrůstalo, ale kámen, který by si mohlo vzít všude sebou. Pet Rock je ikonický vynález, který se stal nesmírně populární v 70. letech 20. století. Byl propagován jako nenáročný domácí mazlíček a v podstatě se jednalo o hladký kámen umístěný v kartonové krabici se vzduchovými otvory. Koncept tohoto kamene měl zesměšnit představu tradičních domácích mazlíčků a zpochybnit představu o tom, co tvoří společníka. Kámen, který lze snadno získat v přírodě, byl zabalen do lepenkové krabice, doplněn návodem k použití a marketingovými materiály. Technicky vzato kámen jako domácí mazlíček funguje pouze tehdy, pokud jste tak špatní, že nedokážete udržet naživu jiná živá domácí zvířata. Číslo 6. Křeslo Hawaii upoutalo pozornost díky svému jedinečnému designu a údajným zdravotním přínosům. Toto zařízení připomínající obyčejnou kancelářskou židli je vybaveno otočným sedákem, který napodobuje pohyb při tanci hula. Dokážete si to představit v kanceláři? Přehnaný pohyb při tanci hula má daleko k přirozeným pohybům, které člověk běžně vykonává při sezení. To by mohlo u některých osob vyvolat nepohodlí a dokonce nevolnost z pohybu. Ergonomie židle Hawaii je navíc sporná. Dlouhodobé sezení s otáčivým pohybem může zatěžovat spodní část zad, kyčle a pánev, což může vést k nepohodlí nebo dokonce ke zranění. Židle nemá vhodnou opěrku a není nastavitelná, což zničí nevhodnou volbu pro dlouhodobé používání. Číslo 5. Bezpečnostní zámek s bludištěm je zbytečný vynález, který má poskytnout alternativní způsob zabezpečení dveří a vrat. Tento zámek obsahuje složitý labyrintový vzor, který je třeba správně projít, aby se dveře odemkly nebo otevřely. Jedním z hlavních problémů bezpečnostního zámku je jeho praktická použitelnost při každodenním používání. Složitým vzorem bludiště se obtížně orientují zejména osoby, které spěchají nebo mají omezenou zručnost. Čas a úsilí potřebné k odemknutí nebo otevření dveří tímto zámkem by mohly vést k frustraci a nepříjemnostem, zejména v nouzových situacích, kdy je rychlý přístup klíčový. Kromě toho je skutečná účinnost bezpečnostního zámku při zajišťování zvýšené bezpečnosti sporná. Číslo 4. Kam jdeš? Ach, jenom venčím své rybičky. Toto je řešení pro ty, kteří mají zlatou rybku jako domácího mazlíčka, ale mají problém zajistit jí pohyb a stimulaci. Toto zvláštní zařízení se skládá z malé nádrže naplněné vodou, která je připevněna ke kolečkům a umožňuje venčení zlaté rybky jako domácího mazlíčka na vodítku. Jednou z hlavních starostí při používání chodítka pro zlaté rybky je dobré zdraví rybek. Zlaté rybky jsou choulostiví tvorové, kteří ke svému životu potřebují specifické prostředí, včetně správných podmínek ve vodě a stabilní teploty. Umístění do malé pohyblivé nádrže může narušit jejich životní prostředí a potenciálně způsobit stres nebo poškození ryby. Zlaté rybky také přirozeně nemají tendenci chodit nebo prozkoumávat prostředí mimo svůj vodní biotop. Číslo 3.
střelba s krmítkem navržená milovníkem přírody má za cíl poskytovat ptákům nepřetržitou potravu po celý den. Jedním z hlavních problémů tohoto vynálezu je jeho praktická využitelnost v každodenním životě. Neustálá přítomnost zařízení podobného helmě připevněného na obličeji může bránit běžným činnostem a omezovat sociální interakce. Objemná konstrukce a systém nepřetržitého krmení mohou stěžovat přijímání potravy z běžných zdrojů. Kromě toho může neustálý tlak a omezení na obličeji vést u některých jedinců k nepohodlí, podráždění kůže a dokonce k problémům s dýcháním. I když se koncept nepřetržitého přísunu potravy může zdát lákavý, vyvolává obavy ohledně nutriční hodnoty a rozmanitosti stravy. Vyvážená a pestrá strava je nezbytná pro udržení dobrého zdraví a spoléhání se pouze na krmítko nemusí poskytovat všechny potřebné živiny a vitamíny, které tělo potřebuje. Číslo 2. Toto zvláštní kolo má rám jízdního kola bez pedálů a sedátka a vyžaduje, aby uživatel chodil nebo běhal. Představte si, jak nepohodlný a těžkopádný by byl pohyb s takovým rámem kola, zejména na delší vzdálenosti. Absence pedálů znamená, že uživatel musí rám neustále zvedat ze země. Efektivita chodícího kola je sporná. Chůze a jízda na kole jsou různé druhy dopravy, které slouží k různým účelům. Chůze se obvykle volí na krátké vzdálenosti, zatímco jízda na kole je efektivnější pro překonávání dalších vzdáleností. Toto konkrétní kolo se pokouší tyto dvě formy dopravy kombinovat, ale nedokáže zajistit rychlost a efektivitu tradiční cyklistiky ani pohodlí chůze. Když se nad tím zamyslíte, chůze je přirozená a dostupná forma pohybu a dopravy, která nevyžaduje žádné další vybavení. Jízdní kola se svými pedály a efektivní konstrukcí již existují jako praktický a zavedený dopravní prostředek. Kombinace obou v chodícím kole se zdá být nadbytečná. Číslo 1. Tyto miniaturní paruky navržené tak, aby dobře seděly na kočičí hlavě, se dodávají v různých stylech a barvách a umožňují majitelům domácích zvířat oblékat své kočičí společníky. Ale souhlasila by vaše kočka s tím, že si ji někdy vezme na sebe? Kočky jsou známé svou nezávislou povahou a nemusely by ocenit přidání paruky. Mají také přirozenou rutinu péče o srst a přítomnost paruky by je mohla rušit nebo obtěžovat. U některých koček mohou paruky způsobovat svědění, přehřívání nebo dokonce podráždění kůže. Je nezbytné upřednostnit pohodlí a blaho zvířat před touhou po novotě nebo módě. Měli jste někdy dobrý nápad nebo vymysleli jste něco? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.